Tak, já zdravím všechny u dnešního rozhovoru. Ahojte, ahojte. A dneska jsme tu na téma, jelikož se nám blíží nadcházející sezóna různých bacilků, rýmiček, teplotek, kašlíků. Tak tu mám na rozhovor pozvanou úžasnou ženu, která nám poradí, jak se na nadcházející sezónu připravit, jak to co nejlépe zvládnout, jak to co nejlépe zmírnit a co eventuálně dělat, když už taková situace nastane, jak nás právě, co se týká jídla, stravování, můžeme podpořit naše tělo a sami sebe, proto, abychom ten podzim a zimu a vánoční schon zvládli, co nejlépe to půjde. A dneska tu mám pozvanou úžasnou dámu Míšu Lánovou. A Míši, ahoj a děkuji, že jsi Ahoj, já vás přišla. všichni zdravím. A Míša je průvodce programu Žít život naplno, který se mi velmi líbí. A svobodného vědomého života je také lektorkou finanční gramotnosti pro děti, což je úžasná věc, které se věnuješ, moc ti za to děkuju. A taky facilitátorkou metody Psychka. Říkám to správně, Míši? Je to Psyche a je to Mhm. tak, ano. Děkuju. Míši, já mám na tebe hnedka první otázku. Mně se velmi líbí svobodný vědomý život. Co si pod tím představit? Co to vlastně znamená? Děkuji za otázku, Lení. Mně se to také moc líbí a chtěla bych, abych to prožívala nejenom já, ale i každá žena i muž ve svém životě. A je to napojit se sám na sebe, vnímat své tělo, vnímat své potřeby, pocity, sdílet je a žít, co jen to jde, přítomným okamžikem a ten život si prostě užívat na rovině vlastně těla, mysli i duše, takže mě nic neomezuje na těchto rovinách. A nebo to dokážu vykomunikovat, zpracovat si to a nebýt v roli oběti. Tak to vnímám já. A tak vlastně to učím i ostatní, předávám jim ty moje zkušenosti a snažím se to i takhle vlastně žít. Ten svobodný vědomý život, mít krásné vztahy kolem sebe a pěstovat, zalévat si je. To je hodně důležité, protože když jsou pěkné, tak vlastně pořád na čem pracovat v životě, jak sama na sobě, tak i na těch vztazích, jak pečovat o svoje tělo a jak prostě žít ten život, aby mě bavil, naplňoval a abych si ho i užívala. Tak to vnímám. To je úplně nádherný a z tebe jde vždycky taková nádherná energie, že opravdu to, co učíš, i opravdu reálně žiješ. To mě na tom velmi baví, že kdykoliv jsem tě potkala, poznala, tak jsi taková jako plná energie, zároveň i uzemněná a srší z tebe úplně takový ten šťastný život, a kdy člověk má pocit, že se na tebe jako chce nalepit a chce to jako trošku odsáhnout, aby to měl doma taky. Což je úžasný. Míši, jak můžeme ten šťastný a naplněný život podpořit pomocí toho, co dáváme dovnitř našeho těla, to znamená pomocí stravování? Mhm. Ano, můžeme velmi. A první takové uvědomění je, že vlastně nejsme popelnice, takže tam neházíme všechno. Ale opravdu to, co tam hodíme, to, co tam dáme vědomně, tak si to užíváme a je to pro nás to nejlepší, protože my jsme ti nejlepší sami pro sebe. Takže opravdu vybíráme nejenom očima, ale i samozřejmě nějakým složením, tím, aby nás to jako nestresovalo. Je to o tom vybrat do těla skutečnou funkční potravinu, která nám něco dá a nebude nám vlastně škodit v tom těle a brát další a další živiny. Takže je to o tom i si na to udělat vhodný čas a pořádně tu stravu i rozkousat, protože žaludek nemá zuby. Takže to je taky důležité se na to zaměřit. V jakém prostředí jím, jak mě to baví tam s lidmi vlastně a co tam mám na talíři, protože to opravdu dokážu já ovlivnit. Nemůžu moc třeba ovlivnit, v jakém prostředí žijí, i když to mám taky výběr. Nemůžu moc ovlivnit, jaký vzduch dýchám. Ano, můžu se přestěhovat do panenské čisté přírody na horách, ale nevím, jak každý má ty možnosti a co kolem mě se děje. Jo? Ale můžu ovlivnit to, co mám na tom talíři a to si myslím, že je klíčové. To je moc hezký a můžu ovlivnit to, co mám na talíři. To je úžasný. A
jak vlastně, nebo proč je to tak důležité? Chápu, že tělo není popelnice, že bychom mu neměli dávat jakoby všechno, na co přijdeme. A nicméně v čem tkví ten základ toho, že nám jako to zdravé stravování pomáhá při udržení i našeho zdraví? Mhm. Tak je potřeba, tak jako my žijeme v pěkném prostředí, aby se nám i u nás doma líbilo. Aby tam bylo světlo, aby tam proudila prostě životodárná tekutina, nejenom v lymfa, ale krev a neměla nikde jakože zádrhele. A my vlastně i díky tomu, že to tělo nejenom teda sytíme potřebnými vitamínami a dneska, jak je doba jedová, opravdu chemická, stresová, všechno je zrychlený, tak je opravdu čas se trošku i jako zastavit a zamyslet se nad tím a udělat si svoje rituály, prostě to, co nám vyhovuje, jít ven do přírody, tam se sklidnit. A je to důležité, tak jak my čistíme pořád naše domovy, a možná mnohdy ne sami pro sebe, ale pro druhé, aby si nemysleli, tak i vyčistit ten náš domov, aby jsme si jako otevřeli a dalším věcem a zkoumali, jak to tělo, aby jsme mu mohli víc a víc naslouchat. Takže hodně důležité je tělo čistit, tak, aby přijímalo více a více živin. A mnohdy třeba nemáme úplně čas všechno zkoumat, nemáme zahrádky, které vlastně, kde si pěstujeme a víme o půdě, že je opravdu čistá, že ta rostlinka si nenaseje nic špatného, takže je potřeba si i hledat cesty, které nám vyhovují tak, aby to naše tělo opravdu bylo nasyceno vším potřebným. Takže ty zdroje hledat, okolo se podívat, co vlastně můžu. A když se podívám kolem sebe, tak já vidím prostě, nevím jak ty Leni z okna, já vidím hodně zelené. Já vidím do dvora našeho komplexu a tam máme hrozně moc stromů, takže vidím taky zelenou. Super. Jo, a takže je to dobrý. takže to nám něco asi říká, že prostě tu zelenou, tak jak ti zvířátka jí, tak i my bychom ji měli potřebovat. Mhm. My se k té zelené ještě dostaneme za chvilečku a mě tady napadla ještě jedna otázka k tomu. Souvisí i to, co si vybíráme k jídlu, v jakém vlastně je stavu nejenom naše tělo, ale i naše mysl, takové to naše duševní rozpoložení. A jestli ano, máme nějakou možnost si to jako zvědomit a co v tu chvíli máme dělat, abychom se navrátili k té správné volbě. Mhm. Určitě nás řídí naše emoce a to, co si máme tady v životě jako zpracovat, čím máme projít a to nám ovlivňuje i to, co jíme a potom se objeví vlastně nějaká nemoc. A Mhm. já tomu říkám, že se objeví informace, že to je pro nás něco, že musíme změnit. A že musíme změnit nejenom svůj jídelníček a pohyb a tak dále, ale musíme se začít, protože to nás nikdo neučil, ať ten jídelníček, pitný režim, ať je to základ pro vlastně kdyby úspěšný právě ten život naplno, tak se musíme i zamyslet nad tím, co nám to má přinést dál a co máme změnit, jak máme sebe opečovávat, jak máme první nahlížet na sebe, jak prostě se máme sami sebe mít rádi a co nám to má říct, co máme změnit, jestli opravdu pěstujeme pěkné vztahy, jestli se nám žije dobře, jestli to, co děláme, jsme ve svém flow, protože ty říkáš, že srším energii, protože člověk, který opravdu dělá, co ho baví, tak je ve svém flow, na své vlně a valí, jede, přináší mu to energii. Ale spousta lidí dělá něco pro někoho, za něco, protože to tak je správné, i když on si to nemyslí. Takže i na tyto otázky, proč se mi to děje, co potřebuji změnit, je potřeba si odpovědět a pracovat na nich. To bylo moc pěkný. A mně z toho vychází jedna důležitá věc. Tak mi prosím potvrď, že jsem na správné cestě a že vlastně to, že nezáleží na tom v tu chvíli, co jakoby jím, ale jaké mám emoce, jak přistupuju sama k sobě a že tím pádem v prvopočátku bych měla změnit tohle nastavení a pracovat sama na sobě. A on ten jídelníček a to, jakou stravu si vybírám, vlastně s tím přijde samo. Je to tak?
Mhm. A ještě bych to otočila i tak, že když se budeme pěkně stravovat, to tělo se vyčistí, vyladí, nasytí, tak vlastně my nasytíme i díky tomu náš mikrobiom, který Mhm. vlastně řídí ty naše emoce, co si teda vezmeme v té ledničce, protože to je takový, co teda vezmeme v tom regálu, v tom obchodě. Ten řídí ty naše chutě, ale díky tomu pročištění, naladění se, tak nám začne vlastně chutnat ta skutečná funkční potravina, to ovoce, zelenina, který jako nemělo pro nás třeba moc chuť, spíš jsme po sladkým sáhli, protože řídili naše všechno emoce, vzpomínky, kdy nás třeba někdo pochválil, že jsme dojedli ten talíř a my to potřebujeme slyšet pořád znovu a znovu, tak dojídáme, přejídáme se a to je prostě to, že jíme díky těm emocím, že jsme buď ve stresu, z práce, z dětí a tady z těch, a že my vlastně potřebujeme to dojídat všechno, aby jsme byli pochváleni, protože jsme byli jako děti chváleni tady za to. Jo, natrefila si to velmi dobře, pochvala po snězení jídla je super. A co ve mně třeba mě ještě triggeruje, víceméně z dětství, co mám, co úplně nesnáším, když dělají mý dceři, tak je jakože, hele, máme na stole jídlo a kdo ho sní jako první je král. A to mi přijde Jasně. jako úplně, že jo, mimo mísu, protože tady máme takové ty základy jako dětí na poruchy příjmu potravy, že jo. A Ano. ten nezdravý vztah s tím jídlem. A když už jsme u toho, Míši, můžeš třeba poradit rodičům, jak to můžou dělat jinak, jakože dobře, nebudou chválit za to, že jedli, jak je můžou motivovat k tomu, aby teda opravdu jedli, když mají doma třeba nejedlíka. Mhm. Tak základem je vlastně komunikace, naslouchání, proč vlastně třeba nejí, co ho trápí a odstranit takový nějaký strachy, napětí a nastolit, aby to dítě žilo v harmonii a v bezpečném prostoru, kde vlastně může fakt sdílet všechny chmury, co ho trápí, protože je to i tady o tomto. A nabízet, co to dítě jako má rádo, hlavně být příkladem, zkoušet nové věci a vlastně učit, protože zase se to nikde neučí a je to základ. Vlastně jak to tělo funguje a co to tělo potřebuje a jak se o něho staráme, když mu dáme tady jablíčko, tady mrkev a tak dále. Takže i s tím pracovat, pustit mu byl jednou jeden život, tam je to taky krásně jako stvárněno, jak to všechno funguje v tom těle. A co jsou ty stavební kameny na to, aby jsme mohli jít a teďka každé dítě má rádo něco jiného, takže třeba běhat, jezdit na kole, plavat, tak aby jsme měli tu sílu, energii, tak musíme dát i něco vlastně tomu tělíčku a nějakým způsobem chystat tu stravu s ním, nejlépe i pěstovat, aby si zažil ten proces vlastně toho, jak to začne kvést, jak z toho se mění v plod a ty děti potom, když vlastně jsou v tom procesu, ať už vaření, připravování, zdobení, ale i vlastně jak vlastně vznikl chleba. Jo, proto miluji takové alternativní školy, kde vlastně od zrna ke chlébu, tak vlastně ze zrna upekli chléb, tak to je to nejlepší a to dítě začne jíst, protože bylo součástí procesu. Úžasné, já moc děkuju. Věřím, že to spoustě rodičům teďka pomohlo a k tomu, že se třeba zastaví a mají tam tu myšlenku, jak to jako udělat. Mně z toho zase vychází jedna věc, Míši, k tomu, abychom mohli dát dobrý příklad našim dětem, abychom tím pádem mohli zastavit některé nezdravé vzorce a začít ty nové, které jsou prospěšné, které jsou ty správné, tak vlastně musíme začít u sebe. Je tak. Tak moje otázka je, kromě tady tohodle, jak ještě já jako rodič, kromě toho, že budu tím správným vzorem, potřebuji někde najít, že jo, čas, prostor, energii, abych začala dělat ty správné věci. Jak můžu ještě jinak ovlivnit zdraví našich dětí? No určitě děkuju tím příkladem, tou pohodou, tím bezpečným prostředím, tím, že vlastně i učíme je zdravý životní styl ve smyslu jdeme se projít, jdeme dělat, jdeme sportovat, to, co máš rád, jdeme něco vytvářet. Prostě ty děti mají úplně přirozený pohyb a nejhorší je, když si myslíme, že jako, aha, tak tady budou sedět půl hodiny. Ne, oni potřebují se u toho hýbat, poskakovat a tak dále. A
mně se moc vyplatilo vlastně, že já jsem se jako zbavila nějakých věcí díky právě stravování, zelenému stravování a vlastně naučila na to děti, protože děti, které jsou naučené vlastně na sladkosti, tak už je to nějaká závislost, kdy je trošku problematické se toho zbavit nějakým způsobem, protože je to i, rodiče to dávají jako odměnu a hrajou si, nebo aby nezlobil, nebo když začne zlobit, takže on to potom má spojený, aha, když teda budu zlobit a tak dostanu potom, abych nezlobil. Takže v tom organismu to ale dělá velký peklo a potom se tvoří jako další závislosti těch dětí. Tohle je vlastně prvopočátek, takže na to spíš by si měli rodiče dávat pozor, aby ten jídelníček byl pestrý, aby tam bylo spoustu vody, protože na to se často zapomíná a to je taky velký kámen úrazu a voda není slazená nějaká limonáda, sirup, prostě čistá voda a naučit dítě vlastně pít čistou vodu a aby dodržovalo pitný režim a vlastně ho motivovat k tomu, jak je to důležité. A když si prožije to, jako třeba můj syn, že holt nepil a potom mu začala bolet hlava, tak už vlastně si zažije ty důsledky a komunikovat, jestli je to jako příjemné. Takže je i potřeba ta vlastní zkušenost u některých dětí a je to žádoucí. Takže vyladit to, aby nás to hlavně bavilo, když něco společně připravujeme, tvoříme a hlavně napojíme se třeba na farmáře, kde víme, že se to pěstuje, pokud nemáme zahrádku, ale je dobrý třeba i k babičce jet, zkusit si to tam, nějaký možnosti určitě najdete. Mhm. Moc ti děkuju. To bylo, si myslím, jako velmi návodné pro rodiče. A mně z toho vypadla jedna otázka, protože že jo, mám dceru a máme babičky a i my sami máme rádi sladké, rádi si koupíme čokoládu a rádi s nimi nějaké brambůrky a podobně. Ale neučíme třeba dceru, že to má za odměnu, to vůbec ne. Je to takový jako dezert, něco, když chceme jako navíc. A spoustu rodičů to má stejně, že dostanou vnoučata od prarodičů různé čokoládičky a různé věci. Je to vyloženě špatně, jako zrušila bys to celé, jakože vůbec to nedávat dítěti, anebo jako je to v pořádku, ale jsou potřeba nějaká určitá pravidla? Jo, já od začátku učím vlastně dětí, moje 2 kluky mám, teďka už skoro 13 a 10, co je vlastně skutečné jídlo, skutečná funkční potravina, bez toho, aby to nějak jako lidi předělávali a tak dále. A co je pochutina. Takže to je docela, si myslím, důležité a hodně mě jako to pomáhá. Ano, teďka si dostal od babičky pochutinu, máme nějaké pravidla, jí se to prostě do určitého času a rozhodně ne na noc, protože jsme si vyzkoušeli, že se nám potom špatně spí a není to úplně ono. Ráno se budíme ne úplně v dobré náladě taky, takže určitě bych to nezakázala, protože zakázat a předělávat naše rodiče úplně není jednoduché, když oni tak projevují lásku, že dají vlastně ty čokoládky těm dětem a tak dál. Ale je důležité, aby to dítě dobře vědělo, čím se tvoří svalová hmota, díky čemu rostou, prospívají, mají tu energii vlastně dlouhodobou, ne tu krátkodobou, která za chvilku jako jde dolů. A co je ta skutečná potravina? A ano, oni si to tak jako ví, že ty pochutiny tam jsou, které nám dodají vlastně tu okamžitou energii, ale nic jiného. A to je potřeba vlastně ten rozdíl vnímat a učit to ty děti, aby věděli, jak vypadá snídaně, oběd, večeře a mezi tím, jak je to se svačinkou a když si tam něco jako přidají, dopřejou si, je to i třeba pro ně pochvala, že něco se jim podařilo, tak proč jim to brát? Mhm. Ježíš, ty jsi úžasná. Mně se velmi líbí to, co jsi teďka řekla a jak jsi to řekla, že vlastně učíš děti, proč to tak je.
že to není o tom zákazu, že je to nezdravý a nazdar a vlastně dítě vůbec nechápe, proč tomu tak je. A mnozí dospělí do dnešního dne vlastně vůbec nechápou, proč je to špatně, když vlastně na tom vyrostli, takže vlastně neví, proč je to špatně a jak s tím zacházet. Tak ti moc děkuju, že jsi to tady takhle krásně vysvětlila, že to není o tom zákazu, ale že je to právě o tom naučit ty děti, a proč to tak je a jak to mají dělat správně, aby s tím mohli vlastně vyrůst, aby to mohli dál předávat svým dětem, aby jejich tělo sloužilo co nejdýl to jde. A to je krásný. Takže děkuji ještě jednou za to, že to takhle učíš i ostatní. Míši, teďka nám nastává takovéto opravdu náročné období pro nás, pro všechny, zejména pro ženy, pro maminky, protože začaly školy, školky, teď nám začnou kroužky a pro maminky více dětí to začne být opravdu velmi náročné. A nehledě na to, že za chvíli tu máme listopad a začne vánoční schon. Jak se můžeme na období, zejména podzimu, kdy nám ubyde sluníčka, kdy začne takovéto hnusné počasí venku a opravdu na nás začnou útočit ty bacily, jak ještě můžeme naše tělo podpořit? Jak se na tohle můžeme připravit, abychom eliminovali nebo co nejvíc zmírnili průběh nějaké eventuální nemoci nebo nachlazení? Já jsem tuhle cestu hledala před 13 lety, když jsem byla těhotná a potřebovala jsem něco přírodního, čistě přírodního, protože opravdu doplňky, které jsem brala, mě nepomáhaly a měla jsem vlastně chudokrevnost, která se zhoršovala a potřebovala jsem něco praktického, jednoduchého, protože prostě odšťavňování a tak jsem měla ráda, je to super, ale najít si na to vždycky čas a potom ta spoušť, to je hruza, takže to všechno uklidit a tak dále. Takže já jsem si našla takový zelený ochranný štít a vlastně užívám 13 let a mám pěkné zkušenosti a dala jsem si to do svého jídelníčku jako základ toho mého jídelníčku, protože si myslím, že ten deficit je ohromný, že už v těch potravinách, ovoci, v zelenině, ta nutriční hodnota velmi, velmi klesá. Už bychom toho měli sníst víc a víc. Takže já jsem si tento ochranný zelený štít vytvořila a do jídelníčku dala ječmen s chlorelou, které jsou opravdu funkční, skutečné, super potraviny, které to tělo nejenom čistí od všeho balastu, které právě způsobují to onemocnění, to, že máme migrény, dokonce chlorela vyvodí i těžké kovy z těla ven, které dělají neplechu a zamezují, aby se nám střebávala nutriční hodnota, vitamíny, minerály do těla. Takže já jsem si pomohla takovou funkční potravinou v těhotenství. Tam jsem zaznamenala první jako výsledky i měřitelné ohledně krve a vlastně mě to dávalo smysl i to zařadit i hned do jídelníčku od prvních příkrmů pro děti, které se na tu chuť hned zvyklí a doteďka máme rituál, kdy to vlastně jíme pravidelně a je to takový náš právě velký pomocník, protože i když něco přijde, třeba nějaká nemoc, tak já to vlastně praktikuju tak, že zelené potraviny navýším, protože jsou přírodním antibiotikem a nezatěžuju to tělíčko moc další stravou, občas nějakou živou stravou, jako ovoce, zeleninu, hodně vody a hodně odpočinku. Jsem vlastně zastáncem, že ani teplota je vlastně úžasný, že se navyšuje přirozená imunita, takže já ji nesrážím uměle. Samozřejmě každý rodič musí vědět tu míru, ale rozhodně nesrážím hned tu teplotu, ale chci, aby si to tělo vybudovalo tu imunitu a bojovalo, aby se rozmnožily vlastně bílé krvinky a další věci. A mám takové zkušenosti, vlastně většinou to jde do 3 dnů a je konec. A vlastně je tam velká rychlá regenerace, když se to tělo takhle podpoří a nezatěžuje se to dalšími cukry, které způsobí zánět, dalším vařenou stravou, ale opravdu jsme hodně na té syrové stravě a pomaličku přidávám, protože ani není chuť a když stlumíte vlastně nějakým práškem bolest,
teplotu, tak to dítě neodpočívá, běhá místo toho, aby opravdu leželo, odpočívalo, mělo ten klid, ten spánek a tak dále. Takže naším vlastně základem jídelníčku jsou zelené potraviny nejvyšší kvality, ke kterým vlastně dávám i poradenství a mám krásných zkušeností nejenom se sebou, s dětmi, ale i kolem dokola. Mhm. Míši, já tě právě znám díky zeleným potravinám, které si doporučila i nám. A od té doby je bereme i my. A máme s nimi též velmi, velmi úžasné zkušenosti. Ale velmi jsem pochopila, jak nás jako provázíš tou krásnou cestou, protože ta tvoje podpora je ohromná Děkuji. oproti jiným, co jsem jako slyšela. Tak ty se tomu velmi věnuješ. Není to tak, že by si jako vytipovala firmu a od té to budu odebírat a budu to šířit dál, ale velmi se vzděláváš tady v téhle oblasti, což se mi velmi líbí, že opravdu rozumíš tomu, co děláš a hledáš ještě jiné možnosti, jiné způsoby. Máš spoustu článků na různých místech a sdílíš zajímavé publikace. Proč zrovna zelené potraviny v podobě jakoby doplňku? Proč nestačí jenom jíst to, co obsahuje jako zelenou? Je to o zelené barvě a je to o tom, že když budu jíst hodně špenátu, tak docílím stejného efektu? Proč jakoby doplňovat ještě navíc něco, co jakoby roste v té přírodě? Jo, děkuju, Leni, za otázku a za tvoji zpětnou vazbu, která mě moc těší. Já jsem se napojila na firmu českou, která je tady 22 let a napojila jsem se přímo a poznala osobně zakladatele společnosti a vlastně i všechny spolumajitele, kteří ty zelené potraviny také užívají, jejich rodiny, a vím ten proces a vím, že tady ta firma má jediná standardy kvality, to znamená nejčistší, opravdu ta kvalita, ta čistota, to bylo něco pro mě, co jsem vlastně já hledala a dřív, než jsem to začala užívat, tak jsem si všechno prostudovala a i vlastně pořád studuju, protože mě to moc baví, jak to v tom těle funguje. Takže za mě vlastně jsem šla po kvalitě, potom, že mě to pomohlo nějakým způsobem, nebylo všechno hned, ekzému jsem se zbavila až po roce, zánětů, sluneční alergie a dalších věcí, ale za mě je to vlastně ječmen a chlorela, jsou totiž řasy a traviny, které jsou šetrně zpracované tak, aby se tam zanechala nutriční hodnota a jsou vlastně základem potravního řetězce na souši a ve vodě. A vlastně obsahují širší spektrum těch esenciálních látek, než třeba má ovoce a zelenina. A já jsem hledala vlastně něco, co mě to tělo vyčistí. A tím, že jsem se zbavila až 5 kilo prostě balastu, tak opravdu to tělo, i když jsme měli zahrádku, kde jsme pěstovali z rodičí zeleninu, ovoce, tak i tak to tělo bylo hodně zanešené. Takže je potřeba nějakou vlákninou a chlorela si s tím krásně dokáže poradit. Proto jsem zvolila tohle, protože mě dává logické, že to tělo je potřeba čistit a díky tomu dobře funguje a díky tomu dokáže víc nasát i z normální potravy, z ovoce, zeleniny, co si vypěstuje mnohem víc živin a vlastně povýšit ten jídelníček. Mi se díky tomu i spravili chutě. Zbavila jsem se závislosti na sladkým, protože jsem ji doháněla, měla jsem energii špatnou, takže sladkostmi. A díky tomu, jak se to vyladilo, ten můj mikrobiom dostal to hodnotné jídlo, množil se, spravila se mi vlastně pokožka a spravily se mi i chutě, takže jsem začala si užívat i veganskou stravu, i když občas si dám i živočišnou. Mhm. Děkuju moc za to vysvětlení. Já musím říct, že vyčištění těla teda jako funguje výborně, protože já poprvé, když jsem začala užívat potraviny, tak můj obličej mi ukázal všechno. Myslím, že nenechal místo volné, kdy opravdu se to projevilo jako velmi, že v tom těle je tam toho jako hodně. Takže to je super. A opravdu mám jako výbornou zkušenost. Teďka jsme se o tom bavili z nedávné doby, kdy se mi projevila alergie na sýr, který jsem si dopřála a asi neměla, a v podobě aft v puse.
a musím říct, že chlorela mě jich zbavila poloviny ještě přes noc a druhé poloviny během následujícího dne. Takže úžasné věci jsem zažila i já. Mně se velmi líbí, že když na všechno jakoby postupně pomalu na základě každého jednotlivého člověka, že to není jako, že primárně, hele, máš tenhle problém, dobře, je z tohle a zbavíš se všech obtíží, nebudeš nikdy nemocná, a budeš žít 150 let a budeš mít spoustu energie a budeš vypadat jak modelka. Ale že opravdu je ten tvůj přístup jako velmi individuální na základě toho, co každý člověk potřebuje. To je mi velmi sympatické. Myši, řekni mi vlastně, když k tobě člověk takhle přijde a řekne, hele, já jsem dlouhodobě unavená, a mám toho strašně moc, žiju ve stresu a chci s tím něco udělat. Jak vlastně s lidmi pracuješ? Se ti ukázalo, že valná většina potřebuje v tom základu? Čím má takový člověk začít? Já se na něho napojím a vlastně nastavím takové bezpečné prostředí, protože není to jenom o té jedné úrovni těla. Ta nemoc přichází, i když jíme zelené potraviny, ale dobře vyčištěné a vyživené tělo reaguje mnohem lépe na jakákoliv další terapii anebo léčbu, pokud je potřeba. Takže i moji kluci, když nastoupili do školky, tak vlastně nebyli tak často nemocné, ale třeba jednou za půl roku si prošli nějakou nemocí, ale bylo to o nějakém strachu, stresu, co vlastně ten život přináší. Takže není to rozhodně o jedné té rovině, kterou ale je super, vlastně na té rovině těla stavím. Protože ten člověk díky tomu, že přijme a musí to být jeho, to proč, ta jeho potřeba a dávat mu to smysl, že to je jeho cesta, ta zelená, tak vlastně nastavíme dávkování, aby mu vyhovovala, se ptám, co ještě bych chtěl pořešit, jestli bere léky, na všechno se přihlíží a vlastně to dávkování je prostě individuální, že jsem moc ráda a chystám na to člověka, aby ho nevadilo, že ten týden budeme první měsíc jako trošku v intenzivnějším kontaktu cestou, která mu vyhovuje. Buď zpráva nebo telefon a tak dále, je více možností. A opravdu hodně pomůže, když ten člověk zařadí zelené potraviny, to je ta první úroveň, vyčistí, vyživí tělo, a můžeme, pokud se tomu otevře, i díky zeleným potravinám se tomu může otevřít, protože začne víc vnímat to svoje tělo, víc si třeba uvědomí, aha, tak je potřeba rozdělit tu práci v rodině, není to pořád jenom na mě, najdu si čas pro sebe, aspoň prostě půl hodinky denně nebo 10 minut, kdy se někam zavřu a udělám to, co vlastně to tělo říká a řve na mě a já ho neslyším, protože na mě křičí další a tak dále. Takže potom se otevře a jako mentoring, coaching vlastně se ptám, co ten člověk kam směřuje a vlastně pracujeme s tím tématem jako mysl, vědomí, což je 5% úspěchu. A pokud se tomu ještě víc otevře, je tomu nakloněn, tak pracujeme i vlastně s tím podvědomím, což je 95%. Nás ovlivňuje to, jak jednáme, žijeme a vlastně to, jestli stojíme nebo jdeme, jestli máme nějaké limitující přesvědčení. Tak to si nahráváme od těhotenství zhruba do 7 let, kdy vlastně ještě nevíme, co je pro nás dobré, co špatné, takže tam nahráváme všechno. No a potom nám to řídí vlastně ten život. Takže to je také velká oblast, na kterou se díváme, co jsme si tam nahráli a je s tím potřeba pracovat. Jestli opravdu máme to svoje kormidlo, ten svůj cíl, záměr, anebo je to vlastně o tom, že s náma takhle ta bouře vláčí a my vlastně nemůžeme to uřídit, jestli jsme v té roli obětí, anebo s tím chceme něco fakt udělat. Mm-hmm. To je moc pěkné. A mně z toho vychází jedna důležitá věc, že musíme začít vlastně jakoby vyživit naše tělo i naši duši, abychom vyčistili všechno od toho balastu, který tam máme, abychom se mohli podívat takzvaně jako nahoru, kam směřujeme a začít na tom pracovat. To je moc hezká cesta a je to moc krásná práce. Myslím si, že v dnešní době
je to velmi potřebná oblast, které se věnovat, protože jsme v tom všichni až po uši. A když se dívám na tebe, má to úžasné výsledky, takže, takže úžasný. Míši, znamená to, že když se žena nebo i muž rozhodne, že chce mít víc energie, že chce žít šťastný, svobodný, vědomý život a vydá se na tu dráhu, třeba i s tebou, znamená to, že musí opravdu jako od samého začátku hnedka všechno změnit? Musí jako úplně vyloženě změnit jídelníček? Musí se z lidí ze všech stát veganí, aby žili jako zdravý, vědomý život, aby byli jako šťastní? Nebo můžou pokračovat v tom, na co jsou zvyklí, jenom upraví určité oblasti? Děkuji za tuhle otázku. Tak rozhodně ne, protože každá ta změna je hodně stresující. A tím, že vlastně zelené potraviny se jenom přidají a vlastně nic se jinak neupravuje, jenom vlastně doporučení pitný režim, doporučení prostě aspoň denně někam procházka, něco, ale nic jako velkého. A vlastně tím, že se nastoupávají postupně pomaličku, mění se to, tak postupně pomaličku přichází právě tak, jak je ten člověk nastaven na ty změny v životě, tady v těch různých oblastech. A když spolupracujeme, tak je to vlastně každý týden se scházíme, ladíme ty věci tak, aby člověk se prostě v tom cítil dobře. Já nemám ráda jako dogmata, teď to musíš brát takhle, ale vlastně každý žije jiným životem, jinak rychlý, má jiný věci na práci, takže to, aby to tam prostě zapadlo, aby se naučili ten nový návyk nějakým způsobem přilepit k tomu návyku, který mají, protože všichni si čistíme zuby, takže to přilepíme třeba k čištění, nebo všichni aspoň jednou, dvakrát jíme, takže to přilepíme k tomu jídlu, protože to nám to jídlo obohatí a na druhou stranu nám odvede to, co je v tom těle špatně, tak nám odvede rychle ven. Takže je to o tom práce, sám se sebou, sama se sebou a já mám ráda opravdu, že vždycky z toho našeho sezení vyjdou akční kroky, na kterých se domluvíme, a protože je dobrý, je úžasný si něco jako naučit říct, ale když potom nedojde k té akci, tak se vlastně nic nestane. S tím velmi souhlasím, s tím velmi souzním, to je skvělý. A je úžasné, že to říkáš, já myslím, že strašně moc lidí to teďka potěší, že nemusí měnit úplně všechny aspekty svého života, že nemusí měnit zrovna jako své jídelníčky, protože jsem přesvědčená o tom, že je mnoho lidí, kteří nenajeli na tu dráhu toho zdravého stravování, protože mají pocit, že teďka budou jíst klíčky a výhonky a že vlastně budou mít pořád hlad, že budou jíst věci, které nemají rádi, které jako nesnáší a že to bude drahý, že to bude stát strašně moc peněz, teďka kde to budou zhánět, protože co si budeme povídat, ne všichni žijí ve velkém městě, mají všechno po ruce, to znamená, že to musí objednávat třeba z drahých e-shopů a podobně, nemají na to rodinný rozpočet. Takže těch aspektů, proč do toho nejít, je pro spoustu lidí velká spousta a je úžasné, že mluvíš o tom, že právě to vůbec není potřeba, že se začíná těmi malými krůčky a že vlastně život tak nějak jako plyne a že postupně, když s tím člověk začne, tak se mu to vytříbí samo. Že najednou se sám přijde na ty věci, které chce. A věřím tomu, že tohle mnoho lidí, kteří poslouchají tenhle rozhovor, tak ocení, že teďka jako zavískají, že můžou, že mají tu možnost, aniž by museli dělat nějaké radikální změny, ať už v jídelníčku nebo v životě. Přesně tak a mnozí se třeba bojí té chuti a já jsem začínala tak, že ječmen mi moc nevadil, i když někdo to prostě pije se zacpaným nosem anebo prostě může políkat tabletky. Chlorelu jsem nemohla vůbec kousat, políkala jsem ji, protože jsem měla překyselné tělo, prostě, které nefungovalo, potřebovalo fakt vyčistit a tím, že se vyčistilo, tak se i ty chutě změnily a dnes mám ječmen místo snídaně, takže opravdu to nahradí nějaké takové svačiny snídaně a člověk, který nestíhá si připravit a namíchá si nebo rozkouše tady tohle, tak dá mu to mnohem víc, než nějaký fast food rychle a je to pro něho hodně zatěžující, takže tohle je prostě i místo jídla.
A jo, je super, že to říkáš, protože ječmen mi nechutná do dneška, takže ho polikáme v tabletkách. Ano, Naopak chlorela mi chutná velmi a křoupuji jak oříšky, takže a od samého začátku. A takže to je vynikající, mě chutná velmi. A na druhou stranu, třeba když otevřu misku, kde mám ječmen, tak to tak nádherně zavoní. A teď to možná pro někoho vyzní divně, ale takovou tou trávou a senem. A vzhledem k tomu, že žiju ve městě a v bytě, tak je to jako takový nádherný pocit po ránu, že když otevřu tu misku a zavane mi taková ta louka posekaná, tak je to úplně, úplně jako úžasné navodění toho rána. Nicméně jsem zvědavá, jestli se dopracuju do té chvíle, kdy budu ječmen pít, kdy bude chutnat. Jsem trošku pesimista v tomhle, ale uvidíme, necháme se překvapit. jasně. Míši, ty se věnuješ i partnerským vztahům a já mám teďka na tebe otázku, o kterou si myslím, že bude zajímat valná většina žen, protože my ženy jsme ty, které dbají o ten zdravý životní styl, že jo, a oproti mužům, kteří jsou v tomhle mnohem laxnější než ženské pohlaví. A snažíme se vést děti, aby jedli zdravě, zvlášť teďka je ta doba, kdy opravdu se mění ty trendy a zavádí se nové věci. Tak jak to udělat, aby byl doma klid, aby byli doma všichni spokojení, když já jako žena jsem pro zdravý životní styl, jsem pro třeba i zelený ječmen, pro chlorelu, ale můj muž je takový ten typický negáč, který jako to všechno zhodí ze stolu, že jsou to zbytečně vyhozené peníze a že to v životě nepotřebujeme, protože jeho babička to taky nebrala a dožila se 95 let. Jak to teda doma udělat, aby to všechno bylo jako v pohodě? Jak to vykomunikovat? Mhm, jo. Lení, mnozí takoví jsou, ale neházela bych je všechny do jednoho pytle, protože znám spoustu mužů, kteří právě ženy přivedli k lepšímu stravování, zdravějšímu, k zeleným potravinám a tak dále. A je to o komunikaci mezi tou ženou a mužem, o tom vlastně společně sdílet i ty svoje potřeby, to, co vlastně chtějí, proč to chtějí změnit, jaký to má důvod a dopad pro to dítě, protože když je dítě nemocné, tak to neovlivní jenom to dítě, ale ovlivní to celou širokou a všechno se to točí jenom kolem toho. A i ten muž, partner, určitě je rád, když to dítě je v pohodě, když je živé, zdravé, spokojené a když nemusí být třeba na očer, pokud to nevisí jenom na té ženě. A proto, když se mu to jako vysvětlí krásně, tak jak to ta žena potřebuje a chce a nechá se mu prostor, aby ten muž dozrál, protože na něho je to spoustu informací a potřebuje prostě taky si nastudovat nějaké věci, potřebuje prostě ten klid, pohodu, ten odstup a nechat mu to dozrát, tak si myslím, že tím můj muž si to taky hned nemíchal. Míchala se mu to já a viděl, jak mě to pomohlo a chtěl být i příkladem pro naše kluky, protože v tom viděl smysl. Takže to užívá teďka už i sám, protože má i vlastní zkušenosti, takže ten muž si na to musí přijít a dozrát sám, nechat mu ten prostor, nehrknout to všechno na něho, ale postupně zavádět. Tak dneska jsem vymyslela třeba tady tohle jídlo a obohatí nás to o to a jako občas šoupnout zdravější jídlo, testovat a není to o tom vlastně nutit a úplně přejít radikálně z jednoho dne na druhý vařit vegansky, chystat veganské jídlo. O tom to není, ale postupně, pomalu a hlavně to o té komunikaci, o tom, co ta žena potřebuje, jaký má záměr a jak to, a vyslechnout si toho partnera. Mhm. Děkuju. Tohle věřím, že mnoha ženám pomůže. A Míši, řekni mi, kdy asi je odpověď jako vždycky, jakože nikdy není jako správná doba na to nezačít, ale jaké příznaky má člověk, komu bys doporučila, aby s tebou třeba tu dráhu začal hned, kdy v rámci, nemyslím teď nemoci, ale co vlastně cítí člověk, u kterém víš, že když začne tady tuhle cestu s tebou, takže se mu rapidně během krátké doby jakoby změní energie, změní se mu život jako takový. Jaké jsou nejčastější příznaky, co ten člověk pociťuje
a kdyby si měl uvědomit, hele, teď už s tím potřebuju něco dělat. Mhm. Jo, nejlepší motivace je vnitřní určitě. A každý člověk je úplně jiný, je jinak zanešený, má jinou stavbu těla, jiné vlastně návyky a tak dále. Jak říkáš, nikdy není pozdě začít a je to o tom člověku, ano, tak já prostě chci něco změnit. Potřebuju změnu, potřebuji třeba nestíhám, nemám energii. A pro mě třeba opravdu by byla ztráta čekat v čekárně na to, kdy jako lékař mi něco předepíše a já odevzdávám tu svoji zodpovědnost do jiných rukou za to svoje zdraví, tak to si třeba nenechám nikdy vzít a učím to i děti, protože mít zodpovědnost za své zdraví, když někoho zachraňuju, tak se první podívám, jestli jsem já v bezpečí. Takže tak a každý je strůjcem vlastně svého zdraví a štěstí a každý má tu klapku někde jinde, kdy už řekne tak, práskne do stolu, řekne tak dost, musím něco změnit, musím něco posunout a mám vlastně ten motor, potřebuju něco. A jsem přesvědčena, že zelené potraviny dokážou podpořit každého člověka, který právě práskne do stolu a chce tu změnu, chce žít zdravější život a díky tomu i šťastnější, chce být příkladem pro svoje děti a chce zažít něco opravdu, že má víc energie, víc pohody v životě a neřešit časté onemocnění a dokázat si vlastně, když na mě něco jde, poradit jenom takhle, že navýším, jdu si odpočívat a vím, kde je ta moje hranice, kterou jako vnímám a naslouchám díky tomu tělu. A víc si ten člověk užívá toho života, když žije takhle naplno, než že pořád řeší nemoci, únavy, pálení žáhy, vysoký tlak. A když si teda vezme ten prášek, aha, ono je to hrozně jednoduché, vzít si prášek, ale neřeší to příčinu. Ano, a nemá to dlouhodobé účinky, že jo, protože za nějakou dobu přijde zase doba, kdy musím vzít ten prášek a pak už na nich zůstanu. Jo, a potom přijde další prášek. A pak, ano, potom přijde další prášek. A jo, moc děkuju za to vysvětlení. Velmi se mi líbí, jak jsi řekla, že beru zodpovědnost za svoje zdraví a neodevzdávám ho někomu jinému. A tohle je velké aha z našeho rozhovoru i pro mě, že vlastně si to takhle staví, kdy jako beru si zodpovědnost za svoje zdraví sama. A jasně jsou příklady, kdy že jo, nejsem lékař, nikdo z mého okolí není lékař, takže jsou situace, kdy potřebuju k lékaři, a to bych tak jako objasnila, že teď nenabádáme nikoho, aby se zlomenou nohou zůstával doma a zkoušel se jí vylečit zelenými potravinami a nějakými meditacemi, to ne. Akutní léčba je úžasná, jakože opravdu my taky využíváme. No, takže ano, rozhodně jako nepodceňujte lékařskou péči, to v žádném případě ne, ale neodevzdávejte rozhodnutí za vaše zdraví někomu jinému, protože je pravda, že vy sami víte, každý z nás ví nejlíp, jak to s naším zdravím je. A věřím, že každý z nás, i já se to zažila, když jsme seděli u toho lékaře a lékař nám říkal, hele, ty máš tohle a teď potřebuješ brát tady tyhle léky a možná se to nějak spraví, tak jsme vnitřně cítili, že to tak není. A vnitřně jsme cítili, že to tak nechceme. Ale tím, že jsme tak naučení, jsme se podřídili tomu systému, že to je přece lékař, má na to tituly, má na to praxi, ví, o čem mluví a já to budu dělat. A já sama jsem si to zažila před několika lety, kdy jsem vlastně velmi vážně onemocnila a odevzdala jsem tehdy na celý rok, celý můj život vlastně do rukou lékařů. A málem to skončilo tak, že jsem to už opravdu nebyla, kdybych si tu zodpovědnost nevzala sama za sebe. A kdybych jednu dobu, kdy jsem řekla, hele, asi bude lepší, když umřu, než jako podstupovat tohle, tak mi prostě někdo jako osvítil, říká, ale takhle to přece nejde a musí to jít jinak. A našla jsem jinou cestu, kterou lékaři nevěřili, že se jako dá zvládnout. Jednu chvíli jsme museli být v té kooperaci, protože muselo fungovat moje tělo, ale potřebovala jsem najít jinou cestu a tu nastoupit, ale potřebovali jsme být tak nějak, co jsem se jako vybojovala, opravdu vybojovala, takové jako kooperaci trochu, a pak už to šlo i bez lékařů. Takže určitě jako lékařská pomoc a lékaři mají své zastání, jsou velmi důležití,
ale být tam vždycky u toho rozhodnutí jako sama za sebe, pokládat ty otázky, dávat jiné varianty, dávat jiné možnosti. Pokud tomu lékař není otevřený, zkusit najít jiného lékaře, který k tomu třeba otevřený bude a najdete tam tu souhru, abyste se podpořili co nejvíc. To je moje zkušenost, to je za mě. Věřím, že se v tom najde spoustu dalších žen a mužů. Děkuji A za sdílení. Míši, ještě mi řekni, ty jsi hodně mluvila o tom, že zelené potraviny jí i tvé děti. Jsou tedy vhodné i pro malé děti, nebo je tam nějaká věková hranice? Určitě, tím, že jsou čisté, kvalitní, tak jsou vhodné i pro úplně malé děti, které třeba nemůžou se kojit, takže se jim vlastně chystá umělé mléko, které neobsahuje to, co mateřské, to všichni víme, takže se tam můžou přidávat zelené potraviny, aby vyživili, obohatili to mléko prázdné, které tam nemá nic. Takže se to takhle pěkně kombinuje a vlastně do prvních jídel jsem to i přidávala já a jakože nebyl žádný problém právě. Ty zelené potraviny se dají i aplikovat, protože děti se občas někde odřou nebo něco mají na kůži, takže i jako taková zelená náplast s chlorofilem, která bezpečně kryje, ale i brání a dezinfikuje, takže zelené potraviny se užívají vnitřně, ale i vně na různé i ekzémy, poranění, kolínek odřených a tak. Já jsem to viděla u tebe nedávno, jsi byla na dovolené a poštípaly tě vosy nebo včely nebo něco. Jo, přesně tak. Tak jsem viděla, že jsi dávala i chlorelu, ječmen. Chlorelu, ječmen klidně, jak kdo chce a aplikovat si to, přestane to natíkat, ten štípanec, přestane to svědit a je to takový chladivý účinek, u toho ječmena víc chladivý účinek a vlastně vytáhne to i to špatné, protože mě popíchala 10krát vosa, když jsem si jako balila šátek a neviděla jsem ji, že jsem se zabalovala do šátku a Ta se vyřádila teda, ty jo. Vyřádila se, ale vlastně všude beru zelené potraviny s sebou, i právě na dovolenou a tam se taky dobře uplatňují. Míši, ty jsi ještě řekla jednu věc, která tady tak jako zní v eteru, ale já bych ji ráda řekla na rovinu. Kvalita zelených potravin, protože samozřejmě je tu spoustu značek, různé firmy dodávají z různých zdrojů zelený ječmen i chlorelu. Jak je to teda s kvalitou? Jak člověk pozná dobrou kvalitu? Na co si má dávat pozor? Jak pozná, že má teda správné, kvalitní zelené potraviny? Jo, děkuji, že to zmiňuješ. Ono jde i o zpracování vlastně a o kontrolu těch produktů. A tahle společnost si výhradně zajímá a zkoumá to a tu kvalitu posouvá už 22 let. Je to česká společnost Greenways a opravdu je to důležitý, že ten ječmen, mladá travička, se nechá 20-30 cm, pokosí a odšťavní. Není to travní masa, jak mnohé ječmeny jsou, a suší se při nízkých teplotách, což je další jako důležitá vlastnost, že ten prášek se oživí vodou a vlastně je živý. Není tam nic spáleného a suší se to do 30 vlastně stupních, takže se tam zanechává ta nutriční hodnota, vitamíny, které jsou prostě potřeba, enzymy a další. Plus ta chlorela, tam je zase kámen úrazu, že obsahují hodně řasí, obsahují těžké kovy, že nejsou čisté, nemnoží se v čisté vodě, tam je hodně důležité, v jaké vodě roste, množí se ta chlorela, v jaký má biohumus a jak vlastně je tam i ovzduší a všechno. To má velký parametry. Tady, když se sklízel ječmen a společnost to zkoumala v Brdech, tak nedosahovala takové kvality jako právě ječmen z Utahu. A mnohé krabičky mají stejné třeba názvy nebo popisky, ale uvnitř rozhodně stejné nejsou. Ale hlavní věc je najít si toho svého průvodce, který se o to zajímá, o to téma a provede vás tím, řekne vám všechny informace, protože každý řeší něco jiného, nachází se někde jinde a klíčem k úspěchu, jak zařadit zelené potraviny do svého života, je chytnout se průvodce a následovat
nasledovat ho, to, co poradí, jak se nadávkuje postupně, protože je to moc důležité na této cestě, zvlášť v začátku. Mhm. Děkuju, že jsi řekla ty rozdíly. To znamená, že není důležité jenom vybrat správnou firmu, která vyrábí zelené potraviny, ale i správného člověka, který se bude věnovat ideálně na té týdenní bázi každému z nás, abychom s ním mohli komunikovat, co se nám vlastně událo, jaká byla reakce, jestli je to správně a jestli jsme teda na správné cestě, nebo jestli je něco potřeba upravit. A můžu ze své zkušenosti říct, že ty jsi úžasná v tomhle, protože i když my jsme byli v pohodě, tak ty si nás nenechala, ty si chtěla vědět tu zpětnou vazbu a chtěla si od nás vědět, že je všechno v pořádku a že jako jsme teda na té cestě tam, kde máme být. Takže jsi taková neodbytná v tomhle, což je super. Není to negativum, je to pozitivní, protože pochopila jsem za tu dobu, co spolu pracujeme, co spolu jako takhle komunikujeme, že je to něco, co je obrovská přidaná hodnota. Pro nás rozhodně, protože když se cokoliv stane, tak ty okamžitě pošleš zprávu, co a jak máme nastavit, je to rychlý, je to efektivní a ty dokonce hlídáš i termíny, což mě se velmi líbí, protože mi pak napíšeš za pár dní, jak se máme, jestli to pomohlo, jak jsme na tom teďka, abychom se vrátili třeba na původní dávkování a podobně, že už teď není potřeba dávat toliko. Takže to se mi velmi, velmi líbí, je to velmi, velmi podpůrné a velmi, velmi to doporučuji všem. Děkuju a vlastně ještě mám tam ty další 2 roviny, které spolu jako souvisí a pokud člověk chce ještě posunout a vlastně probrat nějaké věci, jak vztahový, tak vlastně nějaké podvědomí programy, tak ráda pomůžu i v této úrovni. Jo, mně se velmi líbí, že vlastně jsi coach a mentor, což je velmi důležité, protože to není jenom o tom, není to jenom o těch doplňcích, ale je to vlastně o životě člověka jako takového. A to se mi velmi líbí, že opravdu jako může s tebou každý člověk navázat tu jeho životní dráhu tak, aby opravdu prožil ten svobodný, vědomý a šťastný život. Což ne každý má možnost mít k dispozici člověka, který mu ukáže nebo naťukne jiné aspekty života, o kterých třeba vůbec nepřemýšlel, že s tím souvisí a že na nich má pracovat, aby se měl líp. Takže velmi se mi líbí, jak si to jako pojala celkově, komplexně toho daného člověka a zase nejenom člověka, ale i celou rodinu do toho vlastně můžeš zakomponovat a pracovat se všemi dohromady i se všemi jednotlivě. A dává to tomu jako úžasný náboj a člověk v tobě má pak jako velkou oporu, že opravdu si zkvalitní jednotlivé oblasti svého života. Aniž by to prvopočátku měl v záměru. Přesně tak, děkuju. Míši, protože nám vypršel čas, ještě bychom určitě našli spoustu otázek, a témat, o kterých se bavit. Nicméně věřím, že ještě bude další rozhovor, kde načkneme další témata, které naše posluchači bude zajímat. Máš teďka něco, kam chceš naše posluchače, diváky pozvat, kde můžou třeba načerpat víc informací, kde se s tebou můžou spojit? Máš nějaký program třeba, kam nás můžeš pozvat? Tak aby ještě víc nasosali moji esenci, tak je zvu na web můj žitživotnaplno.cz a potom mám skupinu ohledně zdraví, Zelená cesta ke zdraví, takže můžete se napojit tam a do poznámky napsat heslo čarodějka, aby jsem věděla, odkud vlastně vítr vane. A nebo ještě mám skupinu Žít život naplno, takže tam se přidávejte, to mám speciálně vlastně pro ženy, tuhle skupinu. Takže web žitživotnaplno.cz, skupinu Zelená cesta ke zdraví a vlastně skupinu Žít život naplno a ještě těm z vás, kteří sledují nás na YouTube nebo kdekoliv jinde, takže nabízím 30 minut zdarma konzultace se mnou, pokud chcete v nějaké oblasti poradit, posunout, pošťouchnout a začít třeba akčními kroky nějakými a pokud vás to zaujalo, tak zase do poznámky dejte vlastně heslo čarodějka, abych věděla, odkud vlastně jsme se poznali. Takže tak.
Za To je mě a jinak super. moc děkuju za pozvání. To je moc super, moc děkuju. A A proč takže čarodějka vám řekne Lenka? ano, proč čarodějka, to se dozvíte u mě na YouTube. A proč čarodějka? Každopádně všechny odkazy pro všechny z vás, abyste si to teďka nemuseli ho rychle psát, tak budete mít tady pod videem, takže se můžete jenom prokliknout tam, kam vás bude zajímat. Míšiny skupiny velmi doporučuji, protože tam máte spoustu dalších typů, spoustu návodů a hlavně je tam i spousta odborných publikací, takže koho z vás zajímá, jak funguje naše tělo, jak i funguje naše mysl. Velmi doporučuji, obě dvě skupiny jsou velmi informativně založené, jsou velmi podporující, takže tam se určitě najdete všichni, kdo se zajímáte o sebe sama trošku hlouběji Ano. než ostatní. Takže všechny Těším se na kontakty, vás. ano, všechny kontakty, všechny odkazy najdete, budete to mít bez problémů, stačí se jenom prokliknout. Dám vám tam i ty hesla, abyste věděli, že všude máte uvádět čarodějku, kdybyste to náhodou zapomněli. A já moc děkuji Míši, že jsi s námi strávila tu hodinku tady, protože to byl nádherný rozhovor, je plný informací. Moc ti za to děkuji, že jsi našla ten čas a že jsi nás obohatila o spoustu informací. Děkuju také za pozvání, Lení. A vám všem, co nás posloucháte, přeju krásný podzim. Přeju vám, abyste nebyli ve vánočním shonu, abyste podporovali svoje tělo, abyste najeli na cestu zdravého, šťastného, svobodného, vědomého života. A spolu se těšíme určitě ještě na další rozhovory a na další videa. Mějte se nádherně. Ahoj. A žijte naplno. Ahoj.